Dobrý večer, vážení diváci televize Barandov. Vítejte u mých zpráv, ale nebojte se. Já jsem se ocitl ve večeru Karla Gota se svými zprávami a vůbec vás nebudu otravovat žádnými grafik, politikou, kritikou. Já chci tuhle tu příležitost využít k tomu, abych vám poděkoval. Protože tohle jsou poslední mé zprávy v tomto roce. Znovu se uvidíme až po novém roce. Já jsem vám chtěl poděkovat za vaši přízeň, i kritiku za to, že jste se mnou, za to, že vám nejsem lhostejný. To jsem vám chtěl poděkovat za sebe. <laughs> Také bych vám chtěl poděkovat za to, že jste letos byli trpěliví, ne se mnou, ale s celou tou situací, která nás obklopuje, s tou komplikovanou situací související s pandemí koronaviru, s tím, co jsme všechno museli zažít, s tím, jak jste k sobě byli hodní tak jsme si pomáhali a pomáhat budeme. A já jsem bytostný optimista, životní optimista. A snažím se to špatné, co už máme za sebou, vytěsnit, vzít si z toho poučení a vzpomenout si na to dobré. A česká povaha je skvělá a letošní rok aspoň toto, toto nám přinesl, že jsme mohli vidět v plné kráse, jak jsme k sobě byli ohleduplní, jak jsme k sobě byli hodní, jak jsme si nepřáli nic zlého. Já, kdybych si měl něco přát do příštího roku, tak by to bylo toto. Ale je boží hod, nejkrásnější svátky v roce jsou vánoční svátky, tak snad si tohleto mohu dovolit. Tak děkuju. A protože se neuvidíme, uvidíme se až na Silvestra, kde vám popřeji znovu, ale eh, tak dobře, nebudu vám přát všechno nejlepší do nového roku, protože to vám řeknu na Silvestra. Teď vám popřeji, krásný zbytek vánočních svátků. Třeba z televizí Barandov. Já jsem na boží hod se snažil vybrat to nejlepší nebo nejkrásnější, možná ne nejlepší, ale nejkrásnější, co našem archivu máme. A vybral jsem pásmo pořadu s panem Gotem. Karel Gott odešel, je to jeden z těch velkých Čechů, kteří už nejsou mezi námi, ale vy ho milujete, milujete ho pořád stejně, jako když byl mezi námi. Možná už trochu nostalgicky se díváte na pořady s ním. A já jsem si řekl, že to k tomuto večeru patří. Karel God, boží hod, sváteční nálada, tak jo. Tak si ten večer užijte a já vám moc děkuju.